Nazdar lidi, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na to, jak dopadla adaptace knížky Neila Gaimana Američtí bohové do komiksu. Že jo, dostala nedávno seriál, je zase v kurzu, chytli se toho Dark Horseáci, dali to za úkol udělat Craigu Russellovi, což je takový dvorní adaptátor Gaimana, ten k tomu jako přistoupil echt poctivě, že z té knížky nechce nic vypustit, nechce to brutálně zkrátit, chce přivést ten příběh pomalu v měřítku 1:1 a tak to celý jako rozdělil do 3 komiksových knížek. Tohle to je druhá z nich, jmenuje se Ja & Cell, pokud vás zajímá můj názor na jedničku, tady je video. Druhý díl je překvapivě dělaný úplně stejně jako ten první. Takže mohlo by se zdát, že tady budu mít úplně ty jako stejný výtky a budu na to podobně prskat, což platí tak nějak jako z poloviny. On totiž ten Gaimanův scénář, nebo ta Gaimanova původní předloha je jako strašně skvělá. Fascinuje mě, že tahle knížka má 9 komiksových sešitů, to znamená, že je hodně tlustá, a sleduje období, kdy se náš hlavní hrdina potřebuje skrývat před policií, takže zamíří do amerického maloměsta Lakeside, kde se ve Wisconsinu přejme novou identitu Mikea Ansela a začíná si tam tak nějak jako živořit, poznávat ty postavičky a žít si úplně všedním životem. Což zní hrozně banálně, ale mně se to četlo strašně dobře. Gaimanovi se daří bravurně zachytit atmosféru tady toho maloměsta, nebo jak Gaimanovi, tak Russellovi, ty postavy, co tam vystupují, si oblíbíte. Ať už je to prostě místní šerif, místní prodavačka v baru, která je v baru v bistru, která tam dělá snídaně, rozvedená matka, prostě jsou to takový ty drobný malý osudy, který vás zajímají. A měl jsem pocit, že třeba čtu i jako Kingovo Derry. Jo? Je to fakt jako strašně, strašně živý městečko. A zajímalo mě to víc než pomalu ta druhá linka, kde náš hrdina vyráží s panem Středou na takový ten road trip celou Amerikou, poznávají různý bohy a snaží se verbovat na tu svoji velkou misi. Jo, a to je vlastně celý. V tom té knižce se nic moc jako víc neděje, než že potkáváme bohy a sledujeme dění v malém městečku. Pak teda přijde závěr, tam se to nějak jako to celý vygraduje, ale jinak je to taková fakt jako pohoda, která je ale strašně super. A nevím, jestli za to může ten Gaiman, že to tak bravurně napsal, nevím, jestli za to může ten Russell, že to tak jako nějak jako převedl, nevím, jestli za to může koloristka Jennifer Langová, která tomu dodala fakt takový jako pohodový barvy. Jo, tohle fakt jako byl komiks, který se četl hrozně příjemně, užíval jsem si ho, nechtěl jsem, aby to končilo. A bylo to prostě strašně fajn. Má to samozřejmě ty stejný problémy, jako má jednička. Problém číslo 1 je to, jak to Peter Russell adaptuje, nebo už jsem říkal, že on se snaží o maximální jako přesnost, že tam toho chce dát z té knížky co nejvíc a díky tomu hojně využívá jako textu vypravěče. A úplně nedodržuje takové to pravidlo show, don't tell a prostě jsou tam místa, kde tu věc, kterou tam píše, by měl ten komiks ukázat. Jo, dokonce se tam dopouští něčeho, co bych označil jako začátečnická chyba a fakt jako se mně nechce věřit, že tohle dělal ten stejný Peter Russell, který třeba Prsten Nibelungův, jo, kde jde vidět, že na tu adaptací fakt jako strašně přemýšlel a přemýšlel nad tím panelováním. Tady jsem měl kolikrát pocit, že aha, mám hromadu textu, tak to tam jako potřebuju nějak narvat. Jo, abych dal konkrétní příklady, tak divná věc číslo 1, tenhle panel, kdy vidíte, jak se Indian dotýká našeho hlavního hrdiny a máme tam text drámečku Whiskey Jack se jemně dotkl stínově tváře. Proč? Proč tam tohle to je? Problém číslo 2, ještě horší, to jsem snad v komiksu neviděl nikdy, máme tady agenta, který telefonuje a máme tam napsaný někde bokem ženský hlas, aby bylo jasný, že jako z toho sluchátka se ozývá ženský hlas, ale to jako pro ten příběh není důležitý, jenom nepotřebujeme vědět, s kým mluví a nechápu, proč to tam je. Jo? Tohle jako jsou místa, které mě trošku podrývaly zážitek z toho komiksu a ta adaptace tam občas působila prostě strašně amatérsky. Jo? Hromada textu a je na místech, kde by vůbec být nemusel. Většinu té knížky kreslí Scott Hampton, který má takový jako hodně jednoduchý styl, respektive jak se tam ten Russell snaží narvat co nejvíc věcí, tak pracuje s malýma panelama. Ten Hampton často to jenom tak jako načrtává, jde vidět, že obličeje kolikrát nemá úplně prokreslený. U té jedničky jsem na to docela prskal, tady už jsem se na to tak nějak zvykl a nerušilo mě to, ale přesto jsou tam panely, jako když tam máte bohyni Easter, která má být prostě krásná, úžasná a měli byste nad ní slintat, tak jako na některých záběrech je fakt taková zjednodušená. Tohle mi tam taky jako trochu vadilo.
Tyhle nedostatky ale fakt jako táhne ten Gaimanův scénář, který mě hrozně bavil. A asi budu muset si zkusit přečíst knížku, protože mě zajímá, nakolik jako to kouzlo je v tom, jak on to napsal a nakolik je kouzlo tady v těch malých reslových panelech, který mě třeba jako místy iritují, ale třeba je v nich to, proč mě to baví. Jo, jako mám pocit, že ta adaptace nefunguje tak, jak by mohla, ale je to čistě, když se podívám na ty jednotlivé části, ale když se kouknu na ten celek, tak mě to vlastně bavilo číst, jo, a teďka nevím, koho za to mám chválit, jestli Gaimana, Rustla nebo Barvičky, jo, protože barvičky jsou tady skvělý. A jak je ta kresba taková jako zjednodušená, tak ty barvičky jsou teda taky jako zjednodušený, ale dodávají těm stránkám prostě konkrétní pocity, které by měly ve vás evokovat. To byla dvojka amerických bohů Já a Cell, která má jako stejný problémy jako jednička, ale užil jsem si mnohem víc, asi protože už jsem věděl, do čeho jdu a už jsem se na to zvykl. Posuďte sami, nakolik vás jako irituje hromada vyprávěcího textu v komiksech, nakolik spíš chcete, aby ten komiks ukazoval, než jako vyprávěl. Zas to má ale asi trochu jinou atmosféru díky těm barvám, díky tomu, že se na ty scény spíš díváte, než že je čtete. A pokud jste skalní gamenovci, tak tomu šanci určitě dejte, protože není to zkratkovitý, a říkám, ta adaptace je fakt jako echt poctivá a ani na té knižce to jde vidět, kde fakt jako se nebojí zpomalit, dávat prostor všem těm jako vedlejším postavičkám, nechává pana Stína, aby se s nima tak jako povídal a seznamoval se. Je to moc fajn. Takže Američtí bohové, díky, že jste koukali a čau.